Přátelé, já vám přeji krásný den. Já jsem pastor křesťanského společenství a já jsem sem přijela dneska do vašeho města a chci vás na začátek pozvat na setkání, které budeme mít zítra v hotelovém domě Impuls u hřiště 13B. Je to prostřední sucha 15 hodin, takže se všichni srdečně vítaní. Proč jsem přijela do vašeho města je proto, protože vám chci říct dobrou zprávu. Dobrou zprávu o tom, že máte věčný život zajištěný. Dobrou zprávu o tom, že Bůh Otec poslal to nejdražší, co měl, svého jediného syna, Ježíše Krista, kterého nechal obětovat za vaše hříchy, za vaše nemoci, za veškerý nedostatek. Když se podíváme vlastně do Bible na začátek, tak Bůh stvořil zemi a všechno, co je na ní. Stvořil i nádhernou zahradu, která se jmenovala Eden, a stvořil člověka, který se jmenoval Adam, a jemu pomocnici Evu, že vzal žebro a učinil z ní ženu. A do té krásné zahrady Eden dal strom, který nazval strom poznání dobrého a zlého. Ale podle Bible, podle Božího slova víme, že v té zahradě kromě Adama a Evy byl ještě někdo jiný, byl to had. A tento had začal našeptávat Evě, aby si vzala to ovoce z tohohle stromu. Protože Bůh řekl Adamovi a Evě, aby si nevzali toto ovoce, že když vezmou si toto ovoce, bude to jejich smrt, mysl duchovní smrt. Protože oni nebyli duchovně mrtví, oni měli Boží život. Takže tento had zpochybňoval výrok Boží, zpochybňoval to, co Bůh jim řekl. A Eva poslouchala hada, až nakonec se rozhodla vzít si to ovoce ze stromu poznání dobrého a zlého. A proto Bůh musel potrestat Adama a Evu, protože porušili Boží příkaz. Oni se dostali do hříchu, dostali se do vzpoury vůči Bohu. A proto Bůh je vyhnal ze zahrady Eden, protože už nemohli být s ním. On je čistý a svatý a před ním žádný hřích neobstojí. A lidé vlastně kdysi, aby mohli mít obecenství s Bohem, museli dávat různé oběti. Dávali zvířata, které obětovali na obětních oltářích, dávali plodiny a dodržovali desatero, který vlastně Bůh dal skrze prostředníka Mojžíše, a dodržovali různé zákony a přikázání, které Bůh jim dal. Ale takový vztah, jako měl Adam s Evou v zahradě Eden, neměli. A proto Bůh přemýšlel, že vymyslí plán záchrany, aby zachránil člověka, a to, že pošle to nejdražší, co má, svého jediného syna. Jak říká Jan 3. kapitola 16. verš, neboť Bůh tak miloval svět, že dal svého jediného syna, aby žádný, kdo v něho věří, nezahynul, ale měl život věčný. Vždyť Bůh neposlal svého syna na svět, aby svět soudil, ale aby byl skrze něj zachráněn, spasen. Takže Bůh Otec poslal to nejdražší, co měl, svého jediného syna, kterého nechal obětovat, aby vás zbavil od hříchu, aby vás zbavil od každé nemoci. Protože v Izajášovi 53. kapitola nám říká, že on trpěl za nás, že to byly naše hříchy, které on vzal, že to byly naše nemoci, za které byl proklán. A že my domnívali se, že je ubit od Boha, ale on byl proklán pro naši nevěrnost a zmučení nášel pro náš pokoj a jeho jizvami jsme uzdraveni. Takže byl to Ježíš Kristus, který se nechal za vás obětovat. Proto se narodil, proto šel cestou bolestí a trápení, nechal se ukřižovat a třetího dne vstal z mrtvých. Byl to Ježíš Kristus. Dobrá zpráva je, že on nezůstal na tom kříži, ale on dneska sedí po pravici svého Otce v nebesích. A také řekl,
že on je cesta, pravda a život a nikdo nepřichází k Otci než skrze něj. Proto nemůžete se dostat do nebe a mít věčný život, pokud nepřijmete Pána Ježíše do svého srdce, neučiníte ho svým pánem a spasitelem. Protože pokud toto neučiníte, čeká vás zatracení na věky. Protože skrze ten hřích Adama a Evy se nemůžete dostat do nebe. Boží slovo nám říká, že my nemůžeme si zasloužit spasením, že si nemůžeme zasloužit věčný život. Protože spasení je dar. Nikdo si ho nemůže zasloužit. Ale dobrá zpráva na tom je, že vy ho můžete mít. Když se rozhodnete pro Ježíše Krista, když se rozhodnete, že ho přijmete jako svého pána a spasitele, jak říká Římanům 10. kapitola 9. verš, vyznáš-li úst Ježíše jako svého pána a srdcem uvěříš, že ho Bůh vzkřísil z mrtvých, budeš zachráněn. Přátelé, pokud se rozhodnete pozvat Pána Ježíše do svého srdce, pak budete mít věčný život, který vám zajistí život v nebesích, který vám zajistí všechno už na této zemi. Plnohodnotný život, který Bůh přichystal skrze oběť Ježíše Krista. To znamená život bez nemocí, to znamená život bez nedostatků, to znamená život plnosti a hojnosti, jak říká Jan 10. kapitola 10. verš, já jsem přišel, aby měli život a měli ho v hojnosti. Přátelé, Ježíš Kristus se nechal obětovat za vás, abyste měli plnohodnotný život, život v hojnosti, život bez nemocí, život bez nedostatků. Jak se vám líbí takový život? Je to možné a je to tak. Protože Ježíš Kristus se nechal za to obětovat. A to je ta dobrá zpráva dnes pro vás, že vy nemusíte žít ten život, který žijete na této zemi. Že vy nemusíte žít ten život nemocí, chudoby, nedostatků, protože Ježíš Kristus se za to obětoval. A že vy máte věčný život, když se rozhodnete pro Ježíše Krista. Protože Ježíš Kristus se stal tou lávkou mezi vámi a mezi Bohem, protože skrze ten hřích Adama a Evy lidé jsou daleko od Boha, je tam velká propast. Ale tím, že Ježíš Kristus se nechal obětovat, on je ta lávka, kterou vy přejdete přímo k Bohu. Ano, když dnes se rozhodnete pro Ježíše Krista, vy řeknete Ježíši, vstup do mého srdce, staň se mým pánem a spasitelem, budu vám odpuštěný hříchy, pak budete mít věčný život a pak, když odejdete z této země, půjdete do nebe. To je pravda. Pokud se chcete dostat do nebe, a já věřím, že každý člověk touží mít věčný život. Nemyslím si, že je člověk, který by vědomě chtěl život zatracení. Věřím, že lidé věří, že budou mít dobrý život a věčný život. Ale abyste opravdu se dostali do nebe, je potřeba, abyste vírou přijeli Pána Ježíše do svého srdce, jinak se do nebe nemůžete dostat. Proto, přátelé, chci se vás dneska zeptat jednu otázku. Jste spasení? Víte jistě, že dneska, kdybyste zemřeli, jste smíření s Bohem. Víte jistě, že vám byly odpuštěny hříchy a vy máte věčný život. Pokud nemáte tu jistotu, je to proto, protože spasení a zachránění nejste. Protože Boží slovo říká, že každý člověk, který přijme Pána Ježíše do svého srdce a učiní ho svým pánem a spasitelem, ví to, že má věčný život, protože mu to dosvědčuje Duch Svatý, protože Ježíš žije pak v lidském srdci. Bůh řekl, že on nepřebývá ve chrámech rukama udělanýma, to znamená, kostel nás nezachrání, náboženství nás nezachrání, jenom jediný pravý živý Bůh nás zachrání. Ježíš Kristus, on sám
prohlásil, že je cesta, pravda a život a nikdo nepřichází k otci než skrze něj. Je to napsáno v Bibli v Janově Evangelium 14, kapitola 6. verš. Sám Ježíš řekl, nikdo nepřichází k otci než skrze mě. Proto nemůžete dostat se k otci a do nebe než skrze Ježíše Krista. A proto dnes jsem na tomto místě a navštívila jsem vaše město Havířov, aby vy jste měli možnost mít věčný život. Abyste slyšeli o tom, že je tady někdo, který vás bezpodmínečně miluje, který obětoval svůj život za to, aby vy jste měli věčný život. Abyste věděli, že do nebe se můžete dostat jenom skrze Ježíše Krista, jenom tím, že ho přijmete jako svého Pána a Spasitele. Protože Bůh chce, abyste věděli tuto dobrou zprávu a mohli se pro ní rozhodnout. Bůh je láska, on vás miluje tak, že dal svého jediného syna, nechal ho za vás obětovat, za vás, protože vás velmi miluje, za lidi, kteří ho nehledají, za lidi, kteří jdou proti němu. On poslal to nejdražší, co měl, svého jediného syna. Boží slovo říká v 1. Janově Evangelium, 16. kapitola. Haleluja, že Bůh je láska. 1. Janova, Janův list, 14. kapitola. Haleluja, Bůh je láska. Bůh je láska, přátelé. A to dokázal tím, že Kristus za nás zemřel, když jsme ještě byli hříšní. A také Boží slovo nám říká, že všichni zřešili a jsou daleko od Boží slávy. Vy jste daleko skrze hřích, který udělal Adam s Evou v zahradě Eden. Vy jste daleko. Vy jste jako ovce, který bloudíte. Ale je tady pastýř, který vás dneska volá. Pojďte ke mně všichni, kdo jste obtěžkáni břemeny a já vám dám odpočinout. Já vám dám nový život, jenom pojďte za mnou. Bůh vás dneska volá, Bůh vám dneska nabízí záchranný kruh, Bůh vám dneska nabízí věčný život a už záleží na vás, jestli vy vezmete tento záchranný kruh a chytnete se záchranného kruhu. Protože pokud slyšíte tuto dobrou zprávu, Boží slovo říká, že pokud uslyšíte Boží hlas, nezatvrzujte svá srdce ve vzdoru. Přátelé, nezatvrzujte svá srdce ve vzdoru. Neodmítejte tuto zprávu. Zeptejte se nejdřív Boha a řekněte, Bože, jsi, existuješ. Má ta žena pravdu. Já jsem žena, která jsem byla nevěřící ateista. Neměla jsem ráda Boha, nejsem na to hrdá. Ale když jsem umírala na zápal plic, Bůh se mě sám dal poznat, Ježíš Kristus se mi zjevil a dneska vím pravdu, že on opravdu žije. A když jsem tuto pravdu Ježíše a Boha živého zapírala a Bůh mě řekl, neboj se, já tě zachráním. Já jsem řekla, Bože, jestli ty mě zachráníš, já budu říkat, že jsi živý. Přátelé, kdyby Ježíš se mi nezjevil, kdybych se s ním nesetkala, nikdy bych neuvěřila v Ježíše Krista a proto vím, že on opravdu existuje. On mě zachránil, on mě dal věčný život, on mě uzdravil a opravdu vstoupil do mého srdce, protože jsem mu řekla, vstup do mého srdce, staň se mým Pánem a Spasitelem. On to opravdu udělá. A proč myslíte, že stojí dnes na tomto místě a hlásám tuto dobrou zprávu? Je to Bůh, který mi dává tuto smělost. Protože já sama jsem byla žena, která jsem se bála lidí, která jsem byla schovaná někde v koutku. Ale je to Bůh, který udělal ze mě jednou ženu a dnes jsem pastorem křesťanského společenství. Pomáhám lidem, kážu Boží slovo. Je to Boží milost, která se mi dostala, přátelé. A dnes kážu o Ježíši Kristu, že on opravdu žije. Boha, který jsem já vědomě zapírala, kterýho jsem nenáviděla, dnes kážu o tom, že žije. Proto vím jistě, že on žije, on opravdu existuje. Já jsem to zažila a proto o tom svědčím, je to pravda. Já jsem viděla obrovské světlo a Boží slovo říká ve zjevení, že on opravdu je to světlo, který září do temnoty.
On je to světlo, on je to kníže míru. Vnímala jsem ten pokoj, který z něho vycházel. A nejednou v tu chvíli, když se setkáte s Bohem tváří tvář, víte, že jste hříšní. Já jsem viděla v tu chvíli, že jsem hříšná žena, která jsem byla plná hříchů, předtím jsem to vůbec nevěděla. Přátelé, dobrá zpráva je, že Bůh mi dal nový život a proto dnes jsem tady a jezdím po městech a obcích v České republice. Ano, a kážu tuto dobrou zprávu, protože nechci, aby nikdo z nás zahynul. Toužím, aby každý člověk měl věčný život, jak říká Bible, protože vím, že Boží slovo je sám Bůh, jak říká Jan 1. kapitola, 1. verš. Na počátku bylo slovo a to slovo bylo u Boha, to slovo bylo Bůh. Přátelé, Bůh vás tak miluje. Nezatvrzujte svá srdce ve vzdoru. Je to na vás, protože Bůh vám dal svobodnou vůli. Dnes, když se s ním smíříte a řeknete Ježíši, vstup do mého srdce, stan se mým pánem a spasitelem, on to opravdu udělá. Jak to udělal v mém životě? Jak to udělat? Vírou, přijmete to vírou, protože my musíme přijmout Boha vírou, ne myslí. Na Boha se nedostaneš myslí, to je, kdyby jsi přemýšlel nad písmíkem. Jak to já vnímám písmík, když ho nevidím? Tak je to s Bohem, Boha nevidíš, ale Bůh existuje. Dnes existují historická fakta, že opravdu Ježíš Kristus byl na této zemi. Ale on jediný dokázal, že je pravý Bůh tím, že byl zkříšený z mrtvých. A dal o tom svědectví, on se zjevil učedníkům, který to zapsali do Bible. Přátelé, Bůh vstal z mrtvých pro vás. A proto dnes, když řeknete Bože, vstup do mého srdce, staň se mým pánem a spasitelem, on vám odpustí hříchy a dá vám věčný život. Pokud je někdo tady takový a chcete přijmout Pána Ježíše do svého srdce, můžete jednoduše se se mnou modlit modlitbu a pozvat Pána Ježíše a on učiní ten zázrak. On spasí vaši duši a vy budete mít věčný život. Pokud je někdo tady takový a chcete přijmout Pána Ježíše do svého srdce, chcete se dostat do nebe, pak se můžete se mnou modlit a říct, Bože, já ti otvírám své srdce, vstup do mého srdce, staň se mým pánem a spasitelem. Pane Ježíši, uzdrav mě, Pane Ježíši, osvoboď mě, Pane Ježíši, udělej ze mě člověka podle svého charakteru. Děkuji ti, že jsi vstoupil do mého srdce, že jsi se stal mým pánem a spasitelem. Mě byly odpuštěny hříchy, má věčný život a dnes kdyby odešel, jdu do nebe. Amen. Pokud jste se modlili tuto modlitbu, máte věčný život. Je důležité, abyste měli obecenství věřících lidí, kteří vám pomůžou jít a žít ten život s Bohem, který vám pomohou na této nové cestě, v tom novém životě, jak říká Bible, že máme nový život. Vyhledejte si křesťanské společenství lidí, kteří věří v víru živého Boha, který mají s ním vztah Otce, Syna i Ducha Svatého. Zítra vás si pozvat na zítřejší zhromáždění, které bude v Danickém domě Impuls. Budu tam kázat Boží slovo. Budu mluvit více o Ježíši Kristu, budu mluvit více o věcech, které dnes jsem tady zmiňovala. Přijďte dozvědět se více o Ježíši. Mějte společenství věřících lidí, který věří v živého Boha. Takže vás tu do hotelu Impuls u hřiště 13B do prostřední Suché, Havířov prostřední Suchá. Přijďte v 15 hodin a váš život nezůstane stejný, jako můj život nezůstal stejný a jako život lidí, který přijímají Pána Ježíše do svého srdce. Miliony a miliony lidí na celém světě přijímají Ježíše Krista. Myslíte, že lidé by následovali mrtvého Boha? Myslíte, že miliony a miliony lidí by se rozhodli následovat Boha, který neexistuje? Já věřím, že ne. Je to i důkaz toho, že Ježíš Kristus existuje. Věřím, že každý člověk z nás
Jana Husa. Ale možná nevíte, že Jan Hus byl křesťan. Jan Hus věřil v Ježíše Krista. Jan Hus věřil Boží slovo. A on učil učení, který byl podklad Bibli v Božím slově na základě Boha. Jan Hus se nechal upálit za tu pravdu, za Ježíše Krista. Byl to on. Ano, byla to síla Boha, která mu byla dána, aby on byl upálen, aby neodvolal. A když se ho lidé tady odvoláš, on říká, neodvolám. On nemohl zakřít Boha, který existuje. Nápele, stejně jako Jan Hus a další lidé, kteří dokonce položili za to životy, aby byla Bible přeložena, aby Bible se dostala vlastně do rukou obyčejných lidí, nás všech. Pokládali za to životy, myslíte, že kdyby nebylo důležité Boží slovo, lidé by byli ochotní položit život? Já si myslím, že ne. To je i důkaz toho, že to něco znamená, že to není jen tak. Přátelé, obstarejte si Bibli, Boží slovo. Dneska Bibli si můžete pořídit kdekoliv. Denně rozmlouvejte s Bohem na modlitbách, protože modlitba je rozhovor s Bohem. Je to vyjádření toho, co vy cítíte ve svém srdci. Bůh nepotřebuje naučené modlitby. Bůh chce vaše srdce. On chce mít vztah s vámi. Proto poslal jediného syna Ježíše Krista, aby měl s vámi vztah. Proto Ježíš Kristus byl obětován, aby vy jste měli vztah s Bohem. Tak to je. Takže mluvte s Bohem na modlitbách, rozmluvejte s ním. A Bůh vám bude promlouvat skrze své slovo. Pokud je tady někdo a chcete modlitbu, máte nějakou žádost nebo potřebu, přijďte za mnou, budu se s vámi modlit a budu věřit, že Bůh vyslyší naši modlitbu a naši žádost. Já sama jsem byla uzdravena z tuberkulózy plic před několika lety, nemám žádné následky, Bůh mě uzdravil. Mám na to i snímky, kdy jsem tuberkulózu měla a teď nemám. Takový je Bůh, protože Bůh je stejný včera, dnes i na věky. A já sama jsem se modlila za lidi, kteří byli nemocní a dnes nejsou. Přátelé, tento zázrak chce Bůh dělat pro každého člověka. Možná lékaři vám řekli, že není naděje. Možná máte nevyléčitelnou nemoc. Ale já vám chci říct, je tady někdo, který je naděje. Je tady Bůh, který vás může uzdravit. A on to chce udělat. Jako žena, která měla 12 let krvácení, Markově evangelium je o tom popsán dříve, tato žena měla 12 let krvácení a byla sužována touto nemocí 12 let a vynaložila na to spoustu peněz. Ale lékaři jí nemohli pomoct a ona se dozvěděla o Ježíši, že on uzdravuje, že on osvobozuje a řekla, jenom se dotknu a budu uzdravena. A co se stalo? Ona přišla k Ježíši a dotkla se ho a byla uzdravena. A sám Ježíš řekl, že to byla její víra. Ano, ona ve víře se dotkla Ježíše Krista a byla na místě uzdravena. Jestli potřebuješ odpovědět nebo změnu ve svém životě, nebo zdraví, nebo cokoliv tě stíží, přijď za mnou. Budu se modlit s tebou a Bůh odpoví na naše modlitby. Věř tomu, protože Bůh vždycky slyší. Jeremiášovi 33. kapitola 3. říká, volej ke mně a já ti odpovím. Bůh ti dneska chce odpovědět na tvoji modlitbu. Přijď, budu se modlit za tebe. Aleluja. A Bůh odpoví na tvoji žádost. Bůh to pro tebe udělá, protože tě velmi miluje. Takže pokud je někdo tady takový, přijďte za mnou, budu se za vás modlit. A Bůh udělá změnu ve vašem životě. Ještě na závěr si vás znovu poslat. Máme tady s sebou pozvánky na křesťanské setkání. Je to každou neděli i zítra v 15 hodin v hotelovém domě Impuls, u Hřiště 13B, Havířov prostřední Suchá.
Takže přijďte, se srdečně zvání každý z vás. Přijďte se setkat s živým Bohem, váš život nezůstane stejný. Takže se srdečně vítání, jinak vám děkuju za pozornost, Bůh vám žehnej a přeju vám krásný zbytek dne. Naschledanou.